prvé fakci Adam Krabec. Van Buren našel před bránou. Hned tři spoluhráče a Václav Jurečka nedal, ale absolutní tutovku. Já myslím, že to byl Ibrahim Traore, který to neproměnil. A na druhou stranu se s potrestáním může hnát Kuchta. Jenomže od Buho vystopoval. Výborně, výborně mu navázal Kuchtu teď. Ale tohle je krásný balón na velké šance a neproměněné. Ale Ladislav Krejčí se válí na zemi. Ale bylo vidět, že slávěsti dobře vědí o tom, že právě na Krejčího chce Kajdinen hrát a taky se mu okamžitě postavili do cesty a Krejčího to bolelo. No, bylo vidět, že si tam pozval k sobě Adama Karabce, aby mu udělal blok. Blok pomohl. Znamená to, že první poločas skončil za bezgólového stavu. Stál zády k míči, vůbec nevěděl, kam letí balón. Znovu za Fejris. Teď Láďa Krejčí na svém místě. Oh. A je to 1-0 pro Slávy! Douděnova rána zapadla k levé tyči. Nikdo si ho nevšímal, byl samotný. A využil toho dokonale. Výborně balón trefil. No, Láďa Krejčí na první tyči odehrál ten balón a Douděra pravou vnější, krásně trefeno. Ještě jednou můžeme prostudovat anatomii celé gólové akce a opravdu Douděra měl příliš prostoru. Klobouk dolů, jak to trefil. Nádherně trefeno. On takhle trefil i v předposledním ligovém zápase, ale to bylo levou nohou. Jo. Levou vnější, teď pravou vnější a Slávě vede 1-0. No ale bude to zase určitě výčitka směrem hráčům Sparty, kteří měli bránit. Ne tedy to, že se na hřišti objevuje Krištof Daněk. Místo Haraslína. Místo Haraslína, který se vůbec neprosadil. Dneska si prostě na hol ještě nekopil. Sparta poslední čtyři zápasy vždycky prohrávala. A vždycky dokázala ty zápasy minimálně zremizovat. Van Buren. Douděra. Nedorozumění v obraně Sparty. Je to vlastní gol. 2-0 pro Sešívané. Tři němí muži na jednom metru čtverečném. Nikdo si nekřikl, nikdo nezavolal a je z toho malér. Ten balón mi přišlo, že tam Douděra jenom tak nahodil. Jenom lehce. A vlastně nedorozumění mezi stoperskou dvojicí, Panák, Vytík. A nakonec je to vlastní gol Panáka. Lačio, fantastický. Lači, skvělý balón. Hojer, Krejčí, Kolas neudržel balón, no. Ale gol se v tuto chvilku nekoná, uvidíme co, VAR. Láďa Krejčí přes dva hráče, odzad, po lajně, nepřešel. Tady už vidíme skandující a skákající lavičku Slávie. Je hotovo! Slávisté se stávají vítězi World Cupu pro rok 2023, protože ve finále dokázali porazit domácí Spartu 2-0. Tak Špunty už letí. A teď i pohár. Dokonáno jest, si mohou říci slavističtí fanoušci, ale to platí pouze pro Molka. Česká nejvyšší soutěž má své vyvrcholení před sebou, začíná to už o tomto víkendu. A myslím si, že to, co jsme viděli nejenom na trávníku, ale i v Okosech, je ta nejlepší pozvánka. A vy jste šli na fotbal. Jednoznačně a samozřejmě nebude se hrát jenom o titul. I ty ostatní skupiny nám přinesou zajímavá utkání.
a ta pozvánka v podobě dnešního finále, plný stadion, skvělá atmosféra. S těmito obrázky se můžeme my s Erikem rozloučit z komentátorského stanoviště, poděkovat vám za pozornost, ale pochopitelně zápas se ještě bude dohrávat u nás ve studiu. Hezký večer.